letošním závěrečném tanečním představení. Zahrnuli jsme do něho také pár hip-hopových figur. Třeba tuhle. Tanec je sexy. Můžeme začít. To je hezký, že si pozval přátelé a taky řidiče a policajty na taneční představení své dcery. No, miluju balet. Všichni. Zruší to. Já vím, je nádherná. Nádherná. Podívej na ní. Jo, už to vrcholí. Asi jich zatknu za rušení pořádku v mých kalhotách. Bože, já si to tak užívám. Ona má solo? Co? V pořádku, ale je to trochu překvapivý, že mi říkáš jen 8 hodin předem, že se chystáš uspořádat párty. To nebude party, nepřeháněj, jen k nám Jaký přijde to pár bylo? lidí. Broučku, Ahoj, byla jsi úžasná. kde ses naučila tak tancovat? Tancuje jak Jäger, co? Jo, to jo, tancuje jak Mick Jagger, asi z Rolling Stones. Čau, prdelko. Budeme se dát láska? Kavana. Lenny Feder, to mě podrž. Lásko, to je Tommy Kavana, můj steroidní kámoš z dětství. Tohle je moje... Žena, Roxanne. Proč se ti třesou ruce, tati? Přesouč se mi ruce, asi jsem si dal dneska ráno moc kafe, broučku. Prej se vytahuje, že bys mi nakopal zadek. To jsem nikdy neřekl. Jo, řek, ráno v Kmart. V Kmartu? Já tam byl? To ne, tam jsem nebyl. Pamatuju se, že jsem tohle chlápka věčně mlátil a on si to všechno nechal líbit. Nikdy se na nic nezmohl. To jo, užili jsme si spoustu legrace. Proč se ti tak třese hlas, tati? Budeš brečet? Nechceš být chvíli sticha? Lásko, asi bychom měli jít. Za chvíli. Přestaň žvanit o tom, že bys mi rozbil hubu, nebo si to s tebou vyřídím. Jasně, jasně, jasně. Na viděnou. Becky, užij si krásný prázdniny. Musel jsem se fakt držet, abych mu nedal ránu pěstí. To není pravda. Teď se baví dospělí. Drzovák! To je šílený. A co jsi mu na to řekl? Řekl jsem, hele, ještě jedno křivý slovo před mou ženou a dcerou a dostaneš Tak to nebylo, jen si řval na mě. Já na tebe nezvu! Klíde. Ne, takhle jsem to řekl, vy jste byli na záchodě. Podívejte, kdo sem ten. 20 minerálek, co? Takhle to mají v Hollywoodu. Já nevím, už tam nebydlíme. 10 měsíců nebo tak. Nevím. Vlastně to dneska začíná dělat náš syn. Prej jste tak dlouho lichotili panu Papasovi, až ho jsem nakonec včera přijal. Já tu prodával zmrzku, tak proč ne on? Je to dobrá práce pro dítě. I pro dospělýho. Tak jo, co pak si dáme? Becky, na co máš chuť? Můžu dostat čokoládovou do kelímku? Asi ti to překvapí, ale ne. Nefunguje chlazení, princezno. Do háje nefunguje, jako tvý vztahy? To se dá snadno opravit. Rád si pomůžu. Co ty víš o strojích na výrobu zmrzliny? Chodil jsem rok na techniku. Tak to je pravda. Poradím si s čímkoliv. I se svým synem? To není fér, vůbec jsem netušil, že ho mám. Dneska jsem ho viděl poprvé. Spolu to zvládneme, stoupni si tak, abys viděl na zadní panel. Proč tě já blbec poslouchám? No tak dělej. Vidíš tam 2 tlakové hadice? Jo. Mezi nima je stříbrný tlačítko. Trochu na něj bouchni, zatlač ho. Jo. Ne, musíš víc. Pěstí. Jo, musíš tlačit. No vidíš, lezeme.
Studenti, končí nám další školní rok. Burák? 10 měsíců studia, dospívání a jak doufám, i trochy legrace. Ale cesta, kterou jsme spolu nastoupili v září, dnes nekončí, protože vzdělání je proces, který nezačíná a nekončí zvoněním. Nechte mě domluvit zpátky do lavic. Stejně, to mi děláte každý rok. Moje oblíbené tričko mám ho od 12. Jak se máš, druhačko? Kde to, druhačko? Pojď sem. Nejsi kamenej. Leda balvan. No to říká ten pravej. Sklapni! Co? Nic. Co děláš? Čekáš tu na tátu? Lidi z vejšky, radši půjdem. Kde pak? Já ne. Mago, jdeme. Čau, kam valíte, kluci? Paříme, ne? Hele, jedna a druhý. Jste prváci? Ne, jsme druháci. Teda úplně čerství. Asi 20 minut. Ne, druháci na střední, na vejšce. Moment, už si vzpomínám. Ty jsi skály a ty bůvr. Pojďte, miluju vás oba. Já tebe taky. A já ještě víc. A už musím jít. Zlaté! No teda. Kus. Zůstaneme. Jenže co s tím pivem? Když nebudem pít, dojde jim to. Ale já ho pít nechci. Co ho tady vylejt a pak dělat, že máme upito? Jo, dobrý nápad. Dělej. Prázdniny. Fakt do toho chceš jít, Tlusťochu? Můžeme se vrátit. Nikam. Bude to za tebou, konečně skočíš ze srázu sebevrahu, máš velký den. Čeho se tak bojíš? Není to horší, než ze stromu na laně a zaléhnout ptáka. Jo. Nebojím se, už jsem to dokázal a udělám to znova. No jasně, jdi No do jo. toho. Skač. Mám problém. Asi tak před hodinou jsem se najedl. Co jsi měl? Kuřecí čoumen. Kuřecí čomen? A kdy? Byli jsme furt s tebou. Jo, to nevíš, ráno v Kmartu. Ty Měli zase. kuřecí čoubej. Jo, vařej tam Kuře, dobře. jo, vážně, měl jsem ho. Koukej. Ledový pivo. Všude krásný holky. Taky jsme si to užívali. Já si to užívám i teď, kámo. Prej si to užívali. To by stačilo. Tady vládne kapa eta sigur. Neslintejte nad našima holkama a zmizte do svých kutlochů. Hele, klídek, manekýne. Myslím, že jsme přeci jen o trochu starší než vy. My Jo. sem chodili už když nám bylo 8. To asi bylo něco. Limonáda, rock'n'roll a tranzistráky. Je 21. století a vaše parta tlustokošců a povesláků patří do zoologické zahrady. To já jsem ten tlustokožec. No ale mně se nelíbí ani ten povyslák. To čumíte, co? Tolik nafoukaných holodrátků jsem naposled viděl na koncertu Eminema. Koukejte mi taky. A bum! A vy čumíte vy. Jaký to je? My aspoň studujeme vysokou, Montére. To byly nůžky kámen papír. Snad skončili. Asi přídavek. Jo, pánové, dobrý pozdrav. My máme taky svůj. Vypadá Jasně, může. Jak se má, rád vás vidím. Člověče, no jo. Jo, aspoň nemusíme žít na věky v téhle díře a živit se přitloukáním prkene do stolu. Přitloukáním? Tak za první, já jsem majitelem největšího autoservisu v celém městě. Jo. A tady Kurt dělá pro kabelovku. A koukám se zdarma. A co? A tady znáte Higginse? Pracuje na závodním okruhu pro motokář. Tak to je vážně prestižní flek.
začíná přituhovat. Přituhovat? Je ti Ale zima? puse. Teach me how to ducky. Ducky. Už je taky máte jako vy? Helejte, za chvíli si můžete dál cvičit ty svý pozdravy. Erik si jenom skočí dolů a pak se zdekujeme. To by nešlo. To prostě nejde. Co by nešlo? Vy jste normálně zkazili celou oslavu. Mrkni na mý ruce. Ha? Třesou se, já zuřím. Jo, koukněte na něj. Koukněte na to. Vzalo ho to. Co je? Co bylo Něco vám řeknu, poslouchejte. Nakopu mu zadek, ale potřebuju tak 10 minut, abych se protáhl. Protáhnout se, aby se Nevadí, s nima se nemůžeme hrát, na to nemáme. Hele, ten Magor Ale ne já. byl z nějakého důvodu 10 přemetů. Máme děti, tady už jde o houbu. Poslyš, už tady nemusíš dělat další přemet, ať se nezraní. Skočíme si sem jim. Nikam si neskočíte. Tohle místo patří nám. Proč se chováš jako blbej Magor? Ta holka řekla, že jsi Magor. Podrž to. Cože? Řekl, že vypadáš jak holka v tipu. Máme tu problém. Co se děje? Rádi jsme vás taky poznali. Mějte se, slyšíte si to tam? Je tu výtah? Tudy. Tak, děláš si srandu? To jako máme skočit? Nahý. Pěkný šmejt. Nesmí, hvěva větší. Chudá ženská. Určitě jsem ochrnul strašně moc, mě to bolí. Byl jsem v tobě. Jak to, že se dneska už nikdo nebojí Černocha? Zatracený Obama! Viděl jsi taky to, co já? Já fotrovo péro. Dobrá zpráva je, že